Dobrý deň a vitajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Macko a v tomto videu budeme hovoriť o telefónoch, ktoré sa volajú Infinix Note 40. Prv, než prejdeme k samotnému popisu týchto telefónov, chcem vám povedať, ako vlastne toto video vzniklo. Ja som zašiel do Prahy, aby som sa dozvedel tie najnovšie novinky o značke Infinix a dohodol som sa s človekom, ktorý zastupuje spoločnosť Infinix, čo je Lukáš Knote, že sa stretneme o konkrétnej hodine. Môj vlak meškal, ako to dneska býva bežné, ale meškal 2 hodiny. Čo sa dalo, to som nestihol. Dohodol som sa preto s Lukášom, že urobíme takú skoro partizánsku akciu, že príde on za mnou na hlavné nádražie v Prahe a tam urobíme spoločne video. Ja som vybral špeciálne miesto, Pražáci to volajú Sherwood, sú to v skutočnosti vrchlického sady a práve v tomto prostredí sme urobili video, ktoré samozrejme trpí tým, že sú tu ruchy veľkomesta, ale po stránke obsahovej si osobne myslím, že je veľmi dobré. Samozrejme, vyzeralo by to inak, ak by sme boli v štúdiu, ale myslím si, že to, čo bolo potrebné, sme povedali. Posúdite sami, začíname. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ako sa máš? Mám sa dobře. To super. Začína byť krásnejšie to teplota a bude to perfektní. Ja som prišiel sem do Prahy a musím povedať, bojujem s nabíjaním. Chcel by som rýchlo nabiť. Keby si mi mohol poradiť, máme v rámci Infinixu nejakú takúto možnosť? Nejenom, že v rámci Infinixu máme možnosť, ale Infinix je v tomhle ohledu nejlepší, troufám si říct, takže seš tady správne. Výborne. Čo sme teda predstavili? Naposledy, keď som tu bol, tak to bol Note 30. Mm-hmm. Ten bol celkom úspešný. Aj na Slovensku sa dobre predával. Čo máme teraz? Ten byl velmi úspěšný, zvlášť jeden model z řady Note a teď právě tu velmi úspěšnou řadu nahrazujeme a představili jsme v úterý Note 40. A pod tím nadpisem Note 40 jsme dokonce představili hned 3 modely. Výborně. Které to jsou? Tak, ten nejlepší, nejdražší, tak ten má název Note 40 Pro Plus 5G. Aby to nebylo jednoduchý, tak je to dlouhý. Ten prostřední se jmenuje Note 40 Pro. A ten právě nahrazuje ten velký úspěšný model Note 30 Pro a potom ten poslední se jmenuje Note 40. No výborně. Já jsem začal s tím nabíjaním, lebo vím, keďže jsme mali zastoupení na této tlačovke, že Katka od nás robila aj představení a právě že chválila rýchle nabíjanie. Keby si mohl o tom povedať, co vlastně přinášate? Nabíjení je veliký téma. Ta rychlost nabíjení je samozřejmě jedno z těch důležitých podtémat v rámci celé té kapitoly. Takže ten nejlepší model má 100W nabíjení a z 0 na 50% ho nabijete během 8 minut. No, to by som potreboval, lebo ja ten svoj nabíjam tak, že no, 2 hodiny. Ja se přiznám, že já tohle je něco, co si velmi užívám, protože se mi mockrát stane, že potřebuji odejít z domu a zjistím, že má posledních pár procent a nemá šanci to vydržet, než se vrátím zpátky. Tak. Takže než člověk si zabalí věci a dá to na nabíječku, tak potom odchází a těch 50% má. Takže v tomhle ohledu je to určitě velmi pohodlný. Ale zpátky k tomu, jak jsou na tom naše aktuální modely, které jsme představili, tak Note 40 Pro Plus 5G má výkon hlavního nabíjení 100 W. Note 40 Pro má 70W nabíjení a Note 40 má 45W nabíjení, ale jak říkám, zdaleka to nekončí jenom tímhle parametrem, jaký je maximálně rychlostní nabíjení, to znamená třeba 100W, 70W, je tam toho mnohem víc. No, že jsem tak smelý. Ty nabíjačky jsou v dodávce? Samozřejmě. Evropská unie, ako? Pokud dostaneme nařízení, že nabíječky v balení nebudou do budoucna moc být, tak samozřejmě to budeme respektovat a přizpůsobíme se tomu. Zatím tam ještě nejsme, proto toho využíváme a držíme se toho standardu, co jsme nastavili úplně na začátek. Takže v krabičce není jenom ta nabíječka, ale je tam pochopitelně i kabel. Stále tam dáváme sluchátka, dáváme tam i kryt a dáváme tam i ochranu displeje, v tomhle případě sklíčka. Ty sluchadla jsou s portem USB-C? Ano, jistě. Super, super, tak to může být. No dobré, takže 3 modely. Uh-huh. Aké máme farby? Slovensko je také, lebo já zastupujem Slovensko, napriek tomu, že tu jsme v Prahe. Uh-huh. Slovensko je také konzervativné, takže taká čierna farba, ta by išla. Co na tak to pověš? V tomhle ohledu pro tebe budu mít dobrou informaci, i když není to malinko jednoduchý, tak snad diváky nespletu, jak jsme na tom s barvama. Takže v základu máme barvy 2, aspoň tam jsme začali. To znamená, Note 40 Pro Plus přichází v černý a ve zlatý barvě. Note 40 Pro přichází v tuhle chvíli v zelený, krásný zelený ekokůži a potom vedle toho je zlatá barva. A Note 40 taky přichází ve zlatý a taky přichází v černý. A jak ty jsi říkal, že naši zákazníci můžou být i trošku konzervativní, tak u toho Note 40 Pro by byl problém, že máme jenom ty sice krásný, ale veselý barvy zelená a zlatá,
A právě i to jsme měli snahu zkomunikovat interně, takže dodatečně i k Note 40 Pro bude přidaná černá barva. Tím, že to byl dodatečný požadavek, tak to bude trvat o trošku díl a zatímco zmíněný model začínáme prodávat, tak ta černá barva přijde o chvilku později, za 2 měsíce. Infinix teda počúva na to, že chcete černou farbu a přijde s takým něčím? Máte tu zpětnou vazbu, že toto chcou naši lidé? Prosíme, dodajte. Přiznám se, že já už mám nějaký věk, nebo jak ty říkáš, zkušenosti. To znamená, že i Infinix není moje první zkušenost a proběhl jsem i jiný firmy, nicméně ta míra toho lokálního vlivu, přiznám se, že je výrazně větší, než s čím jsem se potkal do téhle doby. To znamená, že ať už to bylo na začátku třeba NFC, když jsme si povídali, že pro naše zákazníky zkrátka v našich zemích NFC, pokud se nebavíme toho úplně nejlevnějšího modelu, je naprostá podmínka. Bylo nám vyhověno a kromě toho nejlevnějšího Smart všechny mají NFC, tak úplně stejně to ku příkladu bylo teď s barvou. No, pojďme ještě k nějakým parametrům. Procesor, jakou kapacitu nosíte, jakou je to s Nevadí, když na vteřinku se vrátím ještě k tomu nabíjení, no, protože ono tam toho opravdu to mnohem víc. Je to opravdu důležitý. My už v té 30. sérii jsme tu technologii nazvali All Around Fast Charge. Tak. A není to jenom ten Fast Charge, ale je to All Around. Takže tenkrát jsme poprvé přivedli do takovéhle cenové kategorie věci, jako bylo bezdrátové nabíjení, takže samozřejmě všechny tyhle ty tři modely, co teď přivádíme, mají bezdrátové nabíjení a to i ten nejlevnější. V minulé generaci to začínalo u toho Pročka, takže bezdrátové nabíjení. Pořád to není všecko. Takže naše telefony nabízejí zase všechny tři modely i reverzní nabíjení, a to jak bezdrátově, tak i třeba po kabelu. Ale není to jenom o tom, třeba i základní nabíjení má tři režimy, ze kterých si můžete vybrat. Ten nejvýkonnější režim, kde vám nabídne tu plnou rychlost dobíjení, se jmenuje Hyper. Na druhé straně, pokud nepospícháte a chcete šetřit ten telefon, chcete šetřit baterku, tak si zvolíte režim, který se jmenuje Low Temperature. A pak mezi tím je i režim, který dostal jméno Smart. A Smart proč? Protože to zkrátka necháte na inteligenci toho telefonu a ten telefon volí mezi rychlostí nabíjení i v závislosti na té teplotě. A ten Smart je ten, který je defaultně nastavený. To znamená, neodemknete telefon, připíchnete, Smart začíná, kdybyste to chtěli změnit, odemknete telefon a vyberete si jinou formu nabíjení. No dobré, takže reverzné nabíjení, jinými slovami, já můžem být tak štědrý k svojmu partnerovi, že večer, keď už nemá žádnou kapacitu v baterii, tak já mu prostě poskytnem. A napriek tomu, že si nedodnes kábel, tak to můžeme urobiť aj bezdrôtovo. Asi nie teda s tým super výkonom 100W, ale predsa len nejaký výkon mu viem poskytnúť. Přesně tak. A čtete mi myšlenky, protože úplně stejně to máme my doma, kdykoliv moje manželka mi chce ukázat něco na telefonu, tak standardně tam má 2%. Takže moje manželka, z ní se stává ideální zákaznice telefonu Infinix, protože velmi pravidelně zápasí s tím, kolik energie v telefonu ještě má a s našimi vychytávkami tohle už úplně nehrozí. Hej, hovoril si mi, že manželka prechádza na Infinix, tak jsem zvedavý, na budúce urobím video s ňou, dobře. Ako to vlastně prešlo, tento priebeh. Mm-hmm. No dobré, poďme na tie parametre a veľmi ma zaujíma hlavne tá aktualizácia, lebo bola doba, keď som robil s tebou rozhovor a tedy si povedal, že tam sa musíme zlepšiť. Je to tak, tak je to tak. Počul, tak ja to skúsim říct stručně. Note 40 Pro Plus 5G, ten má jiný procesor, samozřejmě 5Gčkový procesor, je to procesor od Mediatiku, jmenuje se Dimensity 7020. Co se týká Note 40 Pro a Note 40, tak ty používají stejný procesor, je to G99, ale ve verzi Ultimate, takže je to vylepšená verze toho procesoru, co používalo předcházející Pročko. Tak to byly procesory. Co se týká paměťového vybavení, tak Note 40 Pro Plus vozíme v kombinaci 12 plus 256. Takže existuje jiné, ale vybrali jste si. je to tak, ta nabídka je pestřejší. Note 40 Pro bude taktéž 12 plus 256 a i v tomhle ohledu je to posun, protože předcházející generace byla 8 plus 256 a Note 40 bude v kombinaci 8 plus 256. Na výborně. Takže v balení takmer všetko. Ano. A samozrejme, že ma zaujíma tá forma predaja na Slovensku. Ja viem, že sme v Prahe, v Šerbúdskom lese. Špeciálne miesto som vybral. Ale napriek tomu ma zaujíma, ako sa teda dostanú ľudia k novými Infinixmi, Note 40, ako sa dostanú k týmto telefónom a ak sa poponáhľajú, čo dostanú. Tak, rád zodpovím. Co sa týká kde, tak je pravdou, že Infinix, a já už jsem párkrát jsme si o tom povídali, že Infinix to jde krok za krokem, to znamená i my jsme začínali na open marketě a teprve postupně se posouváme k operátorům. Slovenské O2 byl ten první operátor, který nám dal příležitost. Od té doby, co jsme spolu mluvili naposled, tak už prodáváme i v českém O2. Nicméně, co se těchto tří novinek týká, tak zatím nebylo prodiskutováno nebo dojednáváno, že by i O2 zalistovalo naše nové telefony. Nicméně kompletní
kompletní open market tuto nabídku pro vás bude mít. A za kolik a od kdy? Jsou tam malinké rozdíly, aby to nebylo tak jednoduché, takže ten Note 40 Pro Plus přichází o malinko později, ten bude k dispozici od juna. Výborně. Note 40 Pro a Note 40, ten už se začal prodávat toto úterý, takže 23.4. A za kolik? Víš, že evropské euroceny, alebo máš len české v paměti? Mám v paměti, doufám, že i ty euroceny, výborně. Takže zkusím. Lebo to bylo dost zaujímavé. Já jsem pozeral, že dobré ceny jste dali. Ano. No. Note 40 Pro Plus, teda v českých korunách vychází na 8499, což v eurech vychází na 334,90. Note 40 Pro je logicky levnější, takže tam česká cena 6890 korun a v eurech to vychází na 274,90. A co se týká Note 40, tak česká cena je 5490 a v eurech je to 219,90. Ty jsi měl ještě jednu podotázku, jestli ten, kdo bude rychlý, jestli dostane něco extra, tak samozřejmě dostane extra. Já jsem zmiňoval, že v rámci našeho nabíjení je možnost i bezdrátového nabíjení, takže my přidáváme těm, kdo budou rychlí, i bezdrátovou nabíječku, a to ne ladajakou. Je to teda 15W bezdrátová nabíječka, ale magnetická. A to je jedna ta další část, kterou jsem nezdůraznil, on je tam totiž toho mnohem víc, nicméně aspoň to řeknu, že ta pouzdra, co dáváme do našich krabiček, tak nejsou obyčejná silikonová pouzdra, ale jsou to opravdu hezká pouzdra, kde ty záda jsou i velmi blízké zádům toho telefonu, ale i umožňuje magnetické nabíjení, takže ta magnetická nabíječka vám krásně bude držet na telefon. Len poznámka pro lidi na Slovensku, záda znamená chrbát, takže zadná část. Ako je to z předné části? Máme nějakou ochranu? Určitě máme. Jednak, to je taky posun z předcházející generace, že všechny modely jsou AMOLED displeje se 120 Hz obnovovací frekvencí a ty skla chrání Gorilla Glass 5. generace. No, výborně. Nějaká notifikačná dioda je? Teď tě přivádíš malinko do úzkých, to se špatně vysvětluje, je to tak. Na zádech je logicky vedle objektivu i svítilna, která plní funkci svítilny, nicméně my ji začínáme používat i jako notifikační režim anebo notifikační nástroj. To znamená, že ta svítilna umí v mnoha barvách vám indikovat, že ku příkladu dostáváte hovor, nebo že vám přišla nějaká zpráva, nebo že přehráváte hudbu. Zkrátka těch uživatelských scénářů, který tam jsou, je celá řada a můžete si to i nastavovat včetně barev. Takže když vám budu volat, když ti budu volat já, bude to mít jinou barvu, když ti bude volat manželka, bude to mít jinou barvu. Je tam zatím jedno ale, a to je právě to, co se špatně vysvětluje. V tuhle chvíli tahle technologie toho světýlka nebo těch barev notifikačních není umožněná úplně u všech barev. Aha. Takže je to u zlaté barvy. A bude to ještě u jedné alternativy, kterou právě zmíním, protože ono to nekončí tím, co jsem ti teď tady představil, ale bude tam ještě jedna specialita. Takže i tam je tahle funkce umožněná a jednáme právě s headquarterem o tom, aby třeba byla možnost pro všechny barvy. Jak říkám, to se i špatně vysvětluje, proč někde jo, někde ne. OK. No ještě mě zaujímá, jak je to spolupráce s takými dalšími prémiovými značkami, například reproduktory. Co jsou to za repráky, alebo další spolupráce s nějakými automobilkami. Pro Infinix je určitě důležitý, aby svoje jméno spojilo i za jmény v jiných oblastech renomovaných značek, takže už předcházející generace Note 30 představila spolupráci se společností JBL, takže ta spolupráce v kontextu Audia s JBL pokračuje a samozřejmě z generace na generaci tam byl i kvalitativní posun. Ale není to jediná spolupráce, další spolupráce je s firmou BMW. Super, to už jste mali. Já keď jsem byl naposledy na tlačovke, tak tam jste ukazovali BMW, velmi pěkné farby to malo. Ano. A i taký efekt toho zapínania. Super. Ano, ano. Toto máte aj tu? Tahle alternativa přichází taky o malinko později, takže k tomu nemáme ještě úplně všechny detaily. Nicméně, to je nějaká limitka. Já pořád doufám, že ne. Jako to omezení, my jsme samozřejmě nazdělili, kolik bychom toho chtěli a bylo nám to potvrzeno a já doufám, že tím to nekončí a když zjistíme, že se prodává lépe, že budeme schopni doobjednat. Nicméně spolupráce s BMW, jak říkáš, už tady fungovala u předcházející generace, ale byla to limitka, opravdu 50 kusů pro jeden z těch modelů v řadě Note 30. Zatímco teď ta spolupráce s BMW je úplně pro všechny modely, včetně toho nejlevnější, což je Note 40. Takže design pro tuhle alternativu připravila firma BMW, ale je tam spousta dalších krásných věcí, které odlišují od zbytku portfolia. No Lukáš, je tu obrovský tlak čínských značiek, vy to sám vidíš, je tu ja neviem, Honor, Xiaomi, je tu Infinix, je tu Realme a podobně. Ako sa vám vlastne darí na území Československa, tak to povedzme? Čo sa vám podarilo a kam chcete postúpiť? Daří se nám
Z mého pohledu velmi, velmi dobře. Myslím si, že tu práci děláme dobře, nicméně pořád se držíme toho, co jsem předeslal, už když jsme spolu párkrát mluvili v minulosti. To znamená, my jsme nechtěli nikdy metodu velkého třesku. Že vyletíme do nebes, nicméně pak třeba zjistíme, že to touhle formou neudržíme a pomalinku, ale jistě se budeme ztrácet. Viděli jsme to na trhu několikrát a to je ta cesta, kterou se Infinix nechce vydat. Takže my jedeme relativně pomalu, ale i tak myslím, že už nejsme zanedbatelní. Kdybych měl jenom oddělit Slovensko, tam je to malinko komplikovanější, protože externí zdroj renomovaný dat tam nemáme, aspoň nepokrývá celý trh. To znamená, já vám můžu přiblížit, jak to vypadá na českém trhu právě podle externího zdroje dat. Okay. Takže v České republice už jsme pátá největší značka. Super. Malinko se přetahujeme s Honorem, kdo bude pětka, kdo bude šestka, nicméně už jsme pátá největší značka. No, to je celkom dobré. Povedal si to nabíjanie, to je taká hlavná vec toho. Rýchle nabíjanie s tým, že to naozaj mám len kúsok času a potrebujem nabiť. A keď si ja tak pozerám na to, čo ja vlastne potrebujem od toho telefónu, tak potrebujem fotoaparáty, a o tom by som chcel ešte povedať. Ano. A samozrejme, aby to išlo na batériu, aby to bolo rýchle nabíjanie, vydrž na batériu. No ako je to s tým fotografovaním, čo máme? Fotoaparát se taky posouvá z generace na generaci. Takže to, co najdete teď v Note 40 sérii, tak je trojitý fotoaparát, přičemž rozlišení toho hlavního je 108 megapixelů. Pak tam najdete ještě objektiv širokouhlý a makroobjektiv. Super. A u verze Pro a Pro Plus dokonce optickou stabilizaci, která kompletně chyběla u předcházející generace. No fajn. Takže dobré fotky, dobré videa. Jsem si jistý. A i při nedostatku světla? Jsem si jistý, ale budete muset otestovat. Samozřejmě, otestujeme. My už máme samozřejmě v redakcii, na tlačovke bola Katka od nás a samozřejmě, že už má aj prvé skúsenosti, no a vyskúšame v rámci redakcie. Ja sa teším hlavne na to nabíjanie, lebo keď to tak spomínam, tak dobré fotky sú, pri dobrom svetle každý foťák si urobí dobré fotky, ale nabíjanie je podstatné, aby som mal nabitý mobil, lebo keď máš vybitý mobil, zrazu prídeš na to, že nemáš lísky, že nemáš ako preukázať svoju totožnosť, jednoducho dneska ten mobil je o tom, aby bol vždycky k dispozícii. Ja s tebou naprosto souhlasím. Mobil se stal každodenní a nezbytnou součástí, to znamená situace, kdy ho nemáte po ruce a nebo je vypnutý, tak môžu byť nepříjemné. I proto takové zaměření na všestrannost nabíjení a super. To, co jsem tady dneska vymenoval. All around. To, co jsem stihl vymenovat, zdaleka není všechno, co v našich telefonech najdete. Výborně. Vyzkoušáme. Věřím, že se vám toto video z tohto krásného parku v rámci hlavné stanice, kde jsem mal len nějaký omezený čas, spáčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si zkontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Lukáš, ďakujem ti pekne, že si zavedel prispôsobiť a mohli sme urobiť toto video, aby sme vám mohli priniesť tie najnovšie poznatky z oblasti nového telefónu Infinix 40 celej rodiny. Nezabudnite, all around nabíjanie. Ďakujem.